Romane, dívej se, střecha tě musí přijmout. Každá střecha má své srdce. Tak, dávej. Mirek. Posluhej, no. Tak, mám. Mám. A ten reflektor tam je? Ten nádherný. Je tam reflektor? Já tam nejdu. Neboj se, já tě chytím. Pojď. Dobré, ne? Skoro jak v Brně. Nádhera. Dívej se, Romane, toto je teď naše území. Vem reflektor, Romane, a žít se mnou. Tak. Už to svítí. Už to svítí. Uchop přístroj, neboj se. Držíš tu atmosféru. Atmosféru. Neboj se. Slavnostně, teď. Nasvícuju. No, takhle. Děkuji. Milí posluchači, jako jedna z nejmladších členek orchestru Janáčkovy filharmonie Ostrava vás co nejsrdečněji za celou filharmonii zdravím. Během tohoto roku jsme vás přes online koncerty navštěvovali ve vašich domovech častěji, než vy nás v koncertním sále. Těšíme se, že právě tam se brzy uvidíme. Jste naše součást, jen s vámi jsme Janáčkové filharmonie Ostrava.